vás, moji milí diváci, a vítám vás u mého nového videa, kde si ukážeme, jak propojíme tohoto toho nejnovějšího a chytrého drona Phantom 4 s vaším tabletem anebo chytrým telefonem. Tak, otevřeme si aplikaci DJI Go. Vpravo dole zmáčkneme May, vytvoříme si osobní profil, který je nutný k nastavení. Zadáme si naši e-mailovou adresu, kterou používáme. Zadáme heslo, potvrdíme, zadáme přezdívku nebo jméno našeho profilu, můžeme i dokonce fotku, zde zadáme město, ze kterého pocházíme a stát, pokračovat, zde si vybereme pohlaví, zda jsme muž nebo žena, v našem případě muž, doufám, že muž, dáme uložit a zde máme vlastně vytvořený osobní profil v aplikaci DJI Go. Vrátíme se na začátek nastavení, dáme pokračovat. Zde zadáme 8-místný kód, který je 1234, 1234, pokračovat. Nastavení ovládání necháme stejné, pokračovat. Zde to také necháme stejné, zde také necháme stejné nastavení, zde také. A nyní máme konfigurace, aktivovat. Zde se můžeme podívat buď na nějaké videa, co se týče ovládání našeho dronu, nebo se podívat na letecké simulátory, anebo můžete vše jednoduše přeskočit. Já dám přeskočit. Zde už máme základní nastavení hotový, zmáčkneme kamera. Tak, základní znalosti o tom, jak řídit letadlo a udržovat bezpečnost máme, dáme přeskočit. Tak, dostali jsme se do nastavení, zde zmáčkneme červený upozornění kalibrace kompasu, zde zmáčkneme kalibrovat, zde zmáčkneme kalibrovat kompas, vezmeme dron a otočíme s ním horizontálně o 360 stupňů. Dron položíme, obrátíme ho vertikálně a otočíme s ním znovu o 360 stupňů. Zde máme upozornění, že kalibrace se nezdařila, protože jsme kalibrovali v blízkosti nějakého magnetického pole. Takže kalibraci provádějte vždycky ve větší vzdálenosti od všech spotřebičů. Dron jsem posunul o půl metru a celý postup opakuji. Znovu si otevřeme aplikaci DJI Go, tak stiskneme oranžové upozornění a dáme aktualizovat. Teďka si propojíme oba dva USB kabely, které jsou vlastně součástí balení. Vysuneme si USB kabel z ovladače a navzájem je propojíme. Tak, vezmeme si dron a mini USB zasuneme do těla dronu. Nyní máme propojený dron přímo s tabletem. Tak, už tu máme upozornění, zda chceme při připojení tohoto zařízení vždycky otevřít aplikaci DJI Go. Ano, najdeme si náš dron. Tak, nyní můžeme stisknout oranžové upozornění, aktualizaci a dáme stahovat. Tak, chviličku počkáme. Tak, máme tady upozornění, že celá aktualizace bude trvat zhruba 15 minut a je potřeba udržet letadlo celou dobu zapnutý a připojený po celou dobu aktualizace. Tak, aktualizace je hotová. Nyní můžeme vysunout USB kabel z dronu. Tak, kabely si můžeme rozpojit. A USB kabel znovu vrátíme do ovladače.
Tak, aktualizace nám proběhly naprosto v pořádku a můžeme letět. Ještě provedeme poslední úpravy, sloupneme ochranné folie z kamery. Tak pojďme si všichni natáhnout na sebe padáky a jdeme se připravit na první start a vzlétnutí. Tak spuštění ovladače jednou zmáčknu a po druhý podržím. Ovladač máme spuštěný. Zapneme si tablet. Spuštění dronu. Jednou zmáčknu, po druhý a podržím. Tak dron je aktivovaný. Lajky, sdílení a odběry. Pokud zmáčknete to červené tlačítko tady dole odebírat, tak se přihlásíte k odběru mého kanálu a pokaždé, když já vydám nové video, tak vy ho uvidíte mezi prvními. Já vám děkuji za vaši pozornost, těším se na vás u mého dalšího videa a mějte se fajn.